Přeji vám hezký den a vítám vás u přehledu zpráv Jihočeské televize. Silná bouřka se přehnala přes Jihočeský kraj v noci z úterý na středu. Hasiči měli přes 150 výjezdů. Silný vítr vyvrátil kmeny stromů a strhal větve také na trakční vedení a koleje na železnici. A v úterý zkomplikovalo tropické počasí život některým zemědělcům. Hasiči zasahovali u řady požárů na polích s obilím. Jedním z míst, kde na jihu Čech noční bouřky napáchaly největší škody, bylo Strakonicko. Byl jsem ve Strakonicích na míru a padla rána a odevřelo nám to okna. Schodilo všechny kytky z okýnka na zem, takže jsme měli doma docela mazec. A ještě teď manželka uklízí a já byl na zahradě se podívat, tak jsme dopadli dobře celkem. Sousedovi švestky, takže letos nebudou. No. Strašidelný zážitek si domů odvezou vodáci, kteří nocovali v kempu pod skalí ve Strakonicích. Bylo to hrozný, jak to přišlo, tak to odešlo, ale padaly tady stromy, padaly tady střechy, na mě spadlo tady vlastně tenhle strom, co je tam dál. Naštěstí se asi nikomu nic nestalo, ale bylo to divoký. No. Podium odletělo, to je celá železná konstrukce, deštníky připevněný vlastně betonovýma těma tvarkama, ty taky odletěly, dneska jsme lovili dva. Stany nevydržely, protože jsme si mysleli, že to nepřijde a tak nám všechno odletělo, vlastně máme všechno mokrý, nemáme vůbec nic suchýho. Bylo to velmi rychlé a naštěstí krátký jenom. A jak jste reagovali tady třeba pod těma stromama, šli jste se někam? Šli jsme schovat do auta. Byla velká bouřka, schodilo to tamhle tu trolej. Dvakrát velký blesky. Vinou intenzivní bouřky, která se přes Strakonice přehnala, přišli obyvatelé bytového domu v Nádražní ulici o střechu na domě. Vítr plechovou krytinu doslova odloupl. Stromy padaly také přes koleje a poničily na železnici na desítkách míst na jihu Čech trakční vedení. Škody půjdou do milionů korun, ale přesnější vyčíslení prostě zatím bohužel nemáme. Je omezení na železniční sítě z České republice pouze na dvou místech. Jedním místem je hlavní železniční koridor z Českých Budějovic na Prahu. Tam kolem Tábora popadaly stromy, takže trať je neprůjezdná, jezdí tam náhradní autobusová doprava. České dráhy zavedly náhradní autobusy v úseku mezi Táborem a Benešovem, je to jak za rychlíky, tak i osobní vlaky. Provoz vlaků by měl být znovu obnoven ve středu večer. Také na hlavním tahu z Budějovic do Plzně následky bouřky zastavily vlaky. Konkrétně to je v úseku Strakonice Horažďovice předměstí, opět popadané stromy po bouřce. Je tam také náhradní autobusová doprava a ta jezdí z úseku Strakonice Horažďovice předměstí. Tam výluka potrvá podle odhadů do čtvrteční 9. hodiny dopolední. Středa tak byla ve znamení úklidu a oprav nejen na železnici. Irena Mikšová a Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Ještě celé úterý bojovali jihočeští hasiči za teplot přes 30 stupňů s celou řadou požárů. Kolem 15. hodiny vyjížděli k plamenům na poli u Kučeře nedaleko Milevska, kde zasahovali milevští profesionální hasiči a další 4 jednotky sboru dobrovolných hasičů obcí. Požár zasáhl celkem 18 hektarů pole, a to 4 hektary vzrostlého obilí a dále 14 hektarů strniště. Požár na poli likvidovali hasiči i u Strunkovic nad Blanicí. I tady vzplálo obilí a strniště. Už v noci kolem 1:30 ráno, ale přišla prudká letní bouřka. Ta se podepsala na dalších desítkách výjezdů. Hasiči vyměnili hadice za motorové pily. Od té doby my evidujeme přibližně 150 až 160 výjezdů. Jednalo se především o popadané stromy. Tak ta studená fronta během noci byla poměrně hodně výrazná. Srážek nebylo až tolik, ale poměrně silný vítr jsme zaznamenali zejména na Šumavě. Na Churáňově byl v nárazech až 34 metrů za sekundu, jsou to rychlosti přes 120 km za hodinu. Právě na Písecku a Strakonicku zaměstnávali popadané stromy hasiče nejvíce. Měli tu až přes 50 výjezdů. Ani Českobudějovicko ale nezůstalo bez poskvrny. V obci Vrábče spadl kránu strom na střechu stodoly. Nikomu se naštěstí nic nestalo. Noci rána. Tak jsem se šel podívat, co se kde děje, nevěděl jsem nic, protože byla tma, ne? No a ráno se zjistil, že strom leží na střeše. Bouřek se na jihu Čech v nejbližších dnech už obávat nemusíme. Tropické teploty už jsou pryč, teďkon za studenou frontou k nám bude proudit spíše chladnější vzduch od severozápadu až západu, takže ty teploty teď by se měly pohybovat tak nad 20 stupňů Celsia a potom většinou slunečné počasí, to znamená polojasná obloha.
A ještě předtím uplynulou neděli padaly na jihu Čech teplotní rekordy. Plné ruce práce měli plavčíci na koupalištích, ale také záchranáři, kteří vyjížděli ke kolapsům z horka. Extrémní horko a jasná obloha. Takové bylo víkendové počasí na jihu Čech. Dostával se k nám velmi teplý vzduch od jihu, takže ty teploty opravdu byly vysoké v sobotu do 34 stupňů Celsia. No a včera v neděli překročila teplota na několika místech 36 stupňů Celsia. Tropické počasí znamenalo pro většinu Jihočechů jasný plán. Vítu vody asi celý víkend. No, asi koupání. Ani plovárna, rybník nebo řeka ale nezajistí bezpečné útočiště proti spálení kůže, přehřátí organismu nebo dokonce kolapsu z horka. Během soboty a neděle samozřejmě ten počet výjezdů stoupal, objevily se i nějaké ty kolapsové stavy, klasické, ale samozřejmě nejvíc trpěli lidé, kteří mají kardiální onemocnění nebo jsou pomrtvici, mají vysoký tlak. Koupaliště a plovárny praskaly ve švech. Na dvou místech na jihu Čech byly v neděli pokořeny teplotní rekordy. Padly dva teplotní rekordy. Teplotní rekord v Táboře z roku 1957 byl 35,6 stupně Celsia a včera jsme v Táboře naměřili 36,7 stupně Celsia. A ve Vráži u Písku bylo 36,5 stupně Celsia. Teploměry pak snadno ukazovaly 38 nebo dokonce 40 stupňů. A protože vedra pro letošek ještě nekončí, zdravotníci znovu apelují na dodržování zásad s přihlédnutím k věku a zdravotnímu stavu. Dostatečně hydratovat, vyhledávat stín, nevyšářet zbytečně za poledne, já bych si myslel, že bychom to mohli nazvat takový, dopřejme si odpolední siestu, nesportovat za každou cenu, takovémhle počasí nejezdit na kole někde po otevřených pláních a cyklostezkách. Třeba pitný režim dodržujeme. No, tak musí se hodně mazat, aby se nespálila a jako, no, nesmí být moc dlouho na sluníčku. No. Hodně pít, být ve stínu. V pondělí rtuť teploměru vystoupala maximálně na 32. No ale v úterý opět musíme počítat s tím, že teploty se budou pohybovat mezi 32 a 35 stupni Celsia, možná někde dosáhnou až ke 36. Extrémní vedro s úterkem skončí. V noci na středu nás bude přecházet studená fronta a na té studené frontě, protože to bude velmi výrazná studená fronta, tak se vytvoří bouřky, které mohou být ojediněle i intenzivní. Bouřky mohou doprovázet přívalové srážky, silný vítr a ojediněle i kroupy. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Kvůli velkému množství sinic hygienici upozorňují na nebezpečné koupání v některých rybnících a přehradách. Nejhorší je situace na Orlíku. Nevhodná ke koupání je voda i ve Staňkovském rybníce na Jindřichohradecku. Z koupání ve vodě s obsahem sinic hrozí kožní vyrážky, záněty očních spojivek nebo žaludeční problémy. Zastupitelé města Českých Budějovic rozhodli o kompetencích odvolaných náměstků primátora. Rezorty si rozdělili Petr Holický, Lucie Kozlová, Jaromír Talíř a Martin Maršík. Petr Holický má na starosti investice, strategické plánování a územní komise. Lucie Kozlová řídí ekonomiku, finance a informační technologie. Martin Maršík, náměstek pro sociální oblast a školství, řídí nově i zdravotnictví. A Jaromír Talíř kulturu a cestovní ruch. Český Krumlov zavedl výhodnější parkování nejen pro obyvatele města. Každý řidič, který zaparkuje auto na jednom ze tří parkovišť se závorou, bude mít prvních 40 minut zdarma. Dosud se neplatilo za prvních 20 minut parkování. Týká se to parkovišť v Jelení zahradě pod poštou a u domu dětí a mládeže. Rozvojový fond navíc zlevnil bodovou parkovací kartu. Oblíbená malířka, ale i herečka a moderátorka Iva Hitnerová vystavuje v obecní galerii v Římově na Českobudějovicku. Na jih Čech se vrátila zhruba po roce, ale její originální olejové malby jsou k vidění málo kdy. Galerii v prostorách obecního úřadu v Římově propůjčila Iva Hitnerová 30 olejových originálů, které vystavuje opravdu málo kdy. Většinou v Praze a jen u výjimečných příležitostí. Přímo Římov mám tak strašně ráda a považuji ho za mimořádně magické a krásné místo, že jsem ráda, že jsem ty oleje mohla vystavit právě tady. Malířka, herečka, spisovatelka, ale i autorka a moderátorka pořadu Domácí štěstí, který 6 let uváděla Česká televize, se srdcem považuje za Jihočešku. Její dědeček pocházel od Českých Budějovic. Mám
pocit, že tady mám kořeny a mám ty jižní Čechy strašně ráda. Její největší inspirací jsou staré dobré časy. Jsou to situace, které člověk samozřejmě může zažít i dneska, ale já si to vždycky přetransponuju do těch časů, které mi připadaly takový útulnější, hezčí. Já myslím, že ona je taková skutečně všestranná a ty její obrázky se mi líbí. Já nejsem schopna posoudit ty obrazy nějak odborně, nějak přesně, prostě obraz vás musí nějakým způsobem oslovit a ty si myslím, že oslovují. Ty její obrázky tak hladí po duši a dávají dobrou náladu, takže se mi strašně moc líbí. Téměř na žádném obrázku nesmí chybět portrét zvířete, nejčastěji psa. Pes je nejen moje velká inspirace, ale hlavně moje velká láska. Mám ráda všechny druhy psů a na obrázku se vyskytují zcela pravidelně. Myslím, že je málo obrázku, kde bych zapomněla nějakýho pejska. Z obrázků tak zhlíží například jezevčík Vlastimila Brodského Hugo. Na dalším vidíme upřímného milovníka psů Jana Vericha. I autorčina věrná čtyřnohá přítelkyně se dočkala na jednoho stvárnění. Náš pes se jmenuje ta Můza, je vořech hroznej venkovskej, takový je kříženec a jmenuje se Kulda. Iva Hitnerová potvrzuje pravidlo, že kdo má rád psy, má rád lidi. Na slavnostním zahájení kolem sebe šířila úsměvy a dobrou náladu. S návštěvníky rozprávěla, ochotně se fotila a podepisovala knížky a kalendáře. Je vidět, že to je příjemná dáma, takže člověk ji i rád uvidí. Na vernisáž dorazil také starosta Římova. I on je velkým obdivovatelem Ivy Hitnerové jako autorky i jako osobnosti. Takový ten asi celoživotní její tu dobrou náladu, ten humor, že se furt usmívá a pozitivní věci, které z ní vyzařují. Výstavu v Římovské obecní galerii můžete navštívit do konce července. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Skoro 80% svatebčanů si své ano řekne během letních měsíců. Sezóna svadeb na jihu Čech je tak v plném proudu. A průzkumy ukazují, že v rozhodování o podobě svatby mají většinou poslední slovo ženy. První, na čem by se partneři měli domluvit, je místo svatby. Oblíbené prostory jsou zamluvené i rok dopředu. Také naše kolegyně Šárka se bude vdávat v červenci na zámku Kratochvíle. Tak začali jsme plánovat od ledna a musím říct, že v podstatě během měsíce jsme zařídili zásadní věci a teď do toho července spíš už jenom čekáme a dolaďujeme detaily, ale spíš až těsně před tou svatbou se zase dotáhne zbytek. Variabilní je také velikost svatby. Párů, které se nechají oddat jen před očima svědků a neorganizují hostinu, je málo. Tak na jeho bych řekla, že především jsou větší hostiny, minimálně těch 50 hostů určitě na každé svatbě je. Velkým hostinám a stolům prohýbajícím se pod plnými talíři už ale odzvonilo. Takovým hlavním trendem, co se teď dělá, je to, že hlavně u mladších svatebčanů, že chtějí spíš zahradní párty. Nechtějí ty klasické hostiny, ale spíš sud piva a prase. Cena svatby často přesahuje 100 000 korun. Nemalou položkou v rozpočtu jsou svatební šaty. Nešetří na šatech, určitě nešetří. Každá nevěsta chce být krásná. Samozřejmě i ženichové chtějí být krásný. Tam jde o vkusu, tam jde o náročnost, takže určitě nešetří ani ženichové. V organizaci svatby se shoduje zhruba polovina partnerů. Poslední slovo většinou mývají ženy. No, nějaký malý dilemata byly, ale asi nic zásadní. Vždycky jsme se domluvili nakonec. Že jsou Češi řízkovým národem, dokazuje i fakt, že 90% novomanželů si řízky na oslavě neodpustí. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada. Kámen a písek. www.kamen-ck.cz Křemešský veletrh opět po roce otevírá své brány. Najdete zde vše pro domov, zahradu a hobby. K tomu dostatek dobrého jídla, pití i oblíbené muziky. Závěrečnou tečkou bude tradičně ohňostroj. Navštivte Křemešský veletrh ve dnech 23. až 26. července.
Přehled zpráv Jihočeské televize pokračuje. Každý rok zemřou při koupání desítky lidí. I letos už bohužel několik plavců doplatilo na to, že přecenilo své síly. Jednou z obětí je i mladík, který se minulý víkend rozhodl zaplavat si v noci v táborské nádrži Jordán. Jeho tělo našli až potápěči. Statistika je hodně smutná. Byla by ale mnohem smutnější nebýt vodních záchranářů. Vodní záchranná služba Český Krumlov. Jejím revírem je Lipenské jezero. My jsme se vypravili na základnu do Kyselova, kde právě probíhal výcvik studentů Jihočeské univerzity, kteří se chtějí stát záchranáři. První, s čím se museli nováčci vypořádat, byla teplota vody. Lipno totiž mělo pouhých 16 stupňů. Bylo asi šok vlíct poprvé do té vody a trochu se jakoby adaptovat tady na to počasí. Momentálně teda se učí hladinovou záchranu, to znamená poskytnutí pomoci při záchraně tonoucího na hladině, na stojaté vodě. Tak pokládáme na tři, jo? Raz, dva, tři. Rýcha, zavolí záchranku, prosím tě. Nacvičujeme tady záchranný jakoby sestavy tonoucího, vyproštění ven, vlastně i transport a fixaci a potom jakoby resuscitaci. A součástí tohohle kurzu je i vlastně přežití, přesun a řešení krizových situací v neznámém terénu. Já si myslím, že to je určitě krásné povolání pomáhat lidem a rozhodně to není povolání, u kterého člověk sedí v kanceláři a je mezi lidma a je to takové akční povolání. A akční byl i letošní výcvik. Ten totiž neprobíhal jenom v klidných vodách Lipna, ale i v peřejích na vodáckém kanálu v Českém Vrbném. Model Divoká voda obsahuje záchranu osoby v nouzi pomocí upoutaného zachránce, záchranných pomůcek, ale zároveň využijí raft. Někteří studenti si divokou vodu vyzkoušeli vůbec poprvé a nejtěžší tak pro ně bylo překonání strachu. Strach a předsudek toho, že to nezvládnou, to jim musíme dostat z hlavy a musíme do nich dostat to, aby si věřili a věděli, že tady nejsou sami pro sebe, ale pro osobu, která potřebuje od nich pomoc a oni musí být nad ní, oni musí vědět, že na to skutečně mají. To, co je tady naučíme, tak potom vlastně v plném měřítku uplatňují v praxi při službách, kdy s námi slouží jako stálá směna na Dolní Vltavici. Všichni studenti už během kurzů poznají, že práce vodního záchranáře je především dřina, jak po psychické, tak fyzické stránce. Navíc je to povolání, které všichni vykonávají dobrovolně ve svém volném čase. Záchranářem profesionálem se tak stane jen minimum z nich. Z každého ročníku se najde minimálně jeden, který zůstane u nás u vodní záchranné služby jako náš člen. Teď tady máme třeba dva instruktory, kteří předloni absolvovali tenhle kurz a teď se z nich stali čerství bakaláři. Jedním z nich je Tomáš Jirků. Když jsem přišel na školu, tak jsem neměl pořádně plavat, takže jsem s tím měl velký problémy, ale trénink a všechno to šlo. A hlavně tady náš náčelník Bukáček, ten prostě dokáže naučit. Vždycky mě nakalo být uhorský, ale nakonec, když jsem prošel těma kurzama, tak jsem zjistil, že tohle je úplně nejlepší varianta. Petra Taudiová a Irena Mikšová, Jihočeská televize. Českobudějovičtí strážníci dopadli zloděje přímo při krádeži jízdního kola. 33-letý muž si kolo vyhlédl u plovárny, přeštípl zámek a ujížděl směrem ke sportovní hale. To už mu ale v patách byla městská policie. Zloděj se trestného činu dopustil už po několikáté a hrozí mu tak až 3 roky za mřížemi. Událost se stala 7. července v úterý předpolednem asi kolem 11:30. Když jsme dorazili na místo, čekali jsme, vlastně dostávali jsme informace o pohybu toho pachatele, kdy následně jsme zjistili, že nám jede v podstatě v ústřety. Ujížděl směrem ke sportovní hale přes lávku od plovárny, kde již mu přijížděla v ústřety hlídka městské policie. Jakmile muž hlídku spatřil, rychle obrátil a vydal se opačným směrem do centra města. Takže když dorazil k nám, vystoupili jsme z vozidla, zákonem jsme ho vyzývali k zastavení, on těchto výzev neuposlechl, snažil se z místa odjet. Muž nerespektoval tedy jejich zákonných výzev k zastavení a strážníci jej museli spoutat. Poté jej předali k dalšímu opatření policii České republiky. Nově otevřené místo v Českých Budějovicích poskytuje služby a poradenství seniorům. Mají tu přístup na internet a na pracovníky se mohou obrátit se svými problémy. Nová služba se jmenuje Senior Point. Každý čtvrtek od 8 do 14 hodin mohou na adresu Rígrova 51 v Českých Budějovicích zavítat seniori, kteří hledají informace v různých směrech. Dobrý den.
Může se nás ptát, jaké sociální služby vlastně najde v Českých Budějovicích, ale vlastně i vůbec v celých jižních Čechách. Může se nás ptát na domovy pro seniory, domovy s pečovatelskou službou, jaké organizace tady vlastně ve městě fungují. Dále na zdravotnické služby, kulturu, ale poskytnou tu i informace také k problémům s dědictvím nebo darováním. Pro seniory jsou k dispozici také dvě počítačová místa s internetem, letáky s užitečnými informacemi, ale třeba i časopisy. Nabídka služeb je tak široká, že ani nevím, co všechno bych využila. Mě třeba zajímá divadlo, tudíž já tady na internetu si najdu třeba kulturu ve městě, Českých Budějovicích nebo otáčivé hlediště, že jo, kdy si to můžu prohlídnout, včetně fotografií a tak dále. A myslím si, že to je skvělý pro lidi, kteří třeba nemají doma internet. Služba je pro seniory k dispozici zdarma. Senior Point v Rýgrově ulici v Budějovicích se otevřel 16. června a je zatím jediným na jihu Čech. Chystáme se 1. října otevřít vlastně druhý Senior Point, a sice v komunitním centru na Máji. Senior Point na Máji bude 20. otevřeným v České republice. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Se začátkem letních prázdnin se na jindřichohradeckých úzkokolejkách rozjela sezóna historických parních vlaků. Na Novou Bystřici výjíždějí z Jindřichova Hradce denně, do Kamenice nad Lipou každý všední den. Pro cestující i další zájemce je připravena také jedna nová a jedna rozšířená železniční expozice. Klíšťata jsou v těchto dnech hodně aktivní. I přes tropické teploty je velké riziko, že si z procházky přírodou nějaké to klíště přinesete. Lékaři proto doporučují používat repelenty a po návratu domů se vždy důkladně prohlédnout. Právě v jižních Čechách je nejvíc případů nakažení klíštětem. Od začátku roku evidují epidemiologové už 8 nemocných klíšťovým zánětem mozku. Už třetím rokem mohou rodiče využívat prázdninové provozy mateřských škol, kde se vždy po dvou týdnech střídají tři školky. Ze 423 přihlášených dětí v současné době do mateřské školy Větrná, Čečova a Elkuby dochází 305 dětí. V dalších týdnech budou děti docházet do mateřinek Jizerská, Kubatova, Pitera, poté do mateřské školy Dlouhá, Neplachova a Vráto. Všechny mateřské školy budou v provozu opět 24. srpna. Práce žáků oboru fotograf a aranžér Českobudějovické střední školy obchodu, služeb a podnikání a vyšší odborné školy Kněžsko-Dvorská můžete zhlédnout v Jihočeském muzeu. Návštěvníci mohou vydařenou expozici navštívit zdarma. Fotografie žáků a výtvarné práce aranžérů můžete v Jihočeském muzeu obdivovat do 23. srpna. Je to vlastně příspěvek naší školy a žáků oboru fotograf a aranžér k 750. výročí založení královského města České Budějovice. Fotografie zachycují významné historické i současné stavby v Budějovicích. Zastoupená je také reportážní fotografie. Dohromady tu svá díla prezentuje zhruba 44 studentů oboru fotograf střední školy obchodu, služeb a podnikání. Byli do toho zapojeni studenti 2., 3. a 4. ročníku. Vlastně vzniklo asi více jak 5000 snímků města. A z toho jsme vybrali tady těch 240. Další fotografie můžete zhlédnout na projekci ve výstavním sále. Fotografové ze střední školy v Kněžsko-Dvorské ulici pravidelně vozí první místa z prestižních celostátních soutěží, jako je například CESOFOTO. Úspěšní a kreativní jsou i žáci oboru aranžér, jejichž práce jsou také k vidění v rámci výstavy. Aranžéři své výtvarné práce připravovali zhruba 3 měsíce. Naši žáci vlastně vypracovali tyhle makety, co jsou jako dominantní budovy města České Budějovice, a plus se podíleli vlastně na instalaci fotografií vlastně oboru fotograf. Mimo jiné žáci nastudovali pověsti o jednotlivých českobudějovických dominantách a ty si můžete přečíst na zadní straně kulis. Práce nadchla jak žáky, tak učitele. Ty kulisy jsme vyráběli vlastně z polystyrenu. Na řezačce jsme si vyřezali jejich obrysy a poté vlastně žáci dobarvovali suchou technikou, štětcem, frotáží. Expozice je otevřená každý den mimo pondělí ve standardní otevírací době Jihočeského muzea. Pro mladé návštěvníky je připravená tvůrčí dílna. Irena Mikšová, Jihočeská televize. V hlubocké zoo Ohrada mají nové přírůstky. Narodilo se tu hned několik dvojčat najednou. Křtiny se budou slavit u lemurů, rysů, losů a také u jeřábů. Všechna mláďata jsou už k vidění v expozicích.
Novou chloubou zoologické zahrady Ohrada se v uplynulých dnech stala dvojčata, která se tu narodila hned ve čtyřech rodinkách. Největší popularitu u návštěvníků sklízí lemuří rodinka. Rodiče malých opiček ze svých potomků nespustí oči a zahrnují je láskou a péčí. My jsme měli od jedné samičky jedno mládě, což je právě pravidlem. Je to stejně asi jako u lidí. Jsou nám vlastně víceméně příbuzní lemuři a také tedy se jim většinou rodí jedno mládě a ta dvojčata už jsou spíše výjimkou. Lemuřího staršího brášku už rodiče tolik neopečovávají. Zaujal ho stativ našeho kameramana a tak jsme mu ho na chvíli propůjčili. Nové přírůstky hledejte i u losů. Zatím v klidu odpočívají v blízkosti své mámy. Letos poprvé se narodila dvojčata, tak jak je to běžné i v přírodě. Už v loňském roce byla samička březí, ale bohužel byl to její první porod a mláje se narodilo mrtvé. My jsme se snažili rozmnožit losy samozřejmě už nějakou dobu, ale na začátku zvířata byla mladá, vlastně ještě k tomu množení úplně nespůsobila. A v letošním roce se tedy povedla poprvé mláďata a hned dvojčata. Když procházíte kolem jeřábů popelavých, buďte raději obezřetní. Samička jeřába si totiž své čerstvé potomky velmi chrání a klovnutí, či spíše úder ostrým zobákem, může přivodit mnoho nepříjemností. My jsme měli po několikaleté přestávce opět mláďata u tohoto druhu a jak jsme zjistili, tak za celou tu dobu se nevylíhla mláďata u jeřábů popelavých žádné české zoologické zahradě, takže máme z toho opravdu radost. A pojďme k rysům. I tady samička Kora přivedla na svět malá dvojčata. Na jejich výchovu dohlíží i otec, rysí samec Dox, který připutoval ze slovenské zahrady v Bojnicích a který byl v přírodě nalezený jako malé opuštěné mládě. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. A to byla tečka za přehledem zpráv Jihočeské televize. Já vám přeji hezký zbytek dne a na viděnou. Společnost Kámen a písek ve spolupráci s firmou ČR Beton Bohemia uspořádala Den otevřených dveří. Jsou pozvaní i naši odběratelé, dodavatelé. Je tady obrovské množství lidí, kteří mají zájem o to, co naše společnost dělá. Zákazníci dostali netradiční pozvánku do prostředí kamenolomu v Ševětíně. Nejstarší lom je Ševětín a Plešovice a jejich tradice je zhruba kolem 105 let. Hosté si mohli prohlédnout lom, technologickou linku a seznámili se tak s postupem výroby kameniva od počátku až k finálnímu produktu. Úspěch měla také ukázka těžké techniky, která se pro práci v lomu používá. Na dalších 100 let má naše firma zásoby kameniva. Tatínky a kluky nadchly předváděcí jízdy terénních i užitkových aut. Nabídce svést se moderní Tatrou v terénu lomu odolal málo kdo. Milovníci adrenalinu si užili lanovou dráhu ve výšce několika desítek metrů. Ukázky předvedla vodní záchranná služba a program zakončila originální laser show na stěnách lomu. Hrady.cz, nejdelší festival a karneval na historických místech. Hrady.cz, 8 hradů, 8 víkendů. Činasky, Tomáš Klus, Mandraže, Xindl X, Vanastovy věci, Anna K, MIG 21 a spousta dalších. Hrady.cz, nejlepší akce léta na nejhezčích památkách. Předprodej vstupenek Ticketstream.